strany jsem úplně jistý, co po mě chcou tady. Že tak nějak nemám moc příležitostí tady asi ho zabít, takhle. Ty vole, jako. Ach jo. Tak uteč, uteč. Dobrý. Ach jo. Možná zkusím jinou... jinudy tam jít. Už tam... Asi on mě asi vyskočí z obou stran, takže... Aha, já jsem si nějak nevšiml tady tohle. To je krve. Nevím, jestli mi to pomůže nějak extra. Ty vole, no tak... Co po mě... Co to po mně chce? Tak. No, to by už snad stačilo. Ty máš co říkat. Nevím, kolikrát ho můžu zasáhnout, jestli to má nějaký význam. Nějaký vliv na něco. Pochybuju o tom. Ach jo. Tak jo, možná... Nevím, co to... Asi možná by se měl mohl hýbat, takhle. Tak pojď. Jo, ty vole. Povedlo se. Sakra. Cože? Co to bylo, to prdele? A on mě asi zabil těsně potom. Těsně předtím, než začala cutscéna, mě asi zabil, takže... Už vím, co čekat, aspoň. Lej. Už víme, že jsi smrtelný. Tě jenom chcípni. Tak pojď. Teď. Co nejvíc zásahů. Všechny zásahy. Všechny, celý zásobník. Tancuj. Tancuj. To je ono. Tak jo, jdeme na to. Pojď sem. Už tady krvácí, krve jak z vola. Doslova. Tak pojď. Pojď sem. Si hajdl. Ach jo. Mám takový pocit, že to úplně jedno, kolikrát to zasáhnu. Tady bude tohle zásadní část. Nenechat mu vůbec příležitost. Začít na... Takže... Naběhne tam. Takže vůbec nehýbat myší. Nejlíp. Tak pojď. A pojď sem. Jo. Dobrý. Je potřeba střílet předem, ještě než tam přiběhne. Jak se zdá. Zase stejná situace, Tome. Zase se nemůžeš rozhodnout. Do prdele. Sakra, Tome. Co? To snad ne. To ještě není všechno. To není všechno. Nebo je? Tom fakt je lidu milde hrozný. Tady jsme byli, ne? Běž a doraž ho.
dokázal. Jo, jsme pyšní na tebe. Oni tě stejně dostanou. Salieri tě dostane. Stal se z tebe zrádce. Jsi nebezpečný. A Salieri by si nemohl být jistý, že jsi mu odpustil Paulího smrt. Budeš se muset furt skrývat. Jako štvanec. Jednou tě stejně dostanou. Jako Franka. Oni ho našli. Oh. Jenom si mu prodloužil život, ale nakonec ho stejně našli. A Frank, to byl Donův jedinej opravdovej přítel. Přátelství je sračka. Slova, podle kterých je potřeba žít. Přátelství je sračka. No a dopadl stejně jako Pauli. Taky několik rán dozad. No, nebo možná ran, které prošly skrz. A z Tommyho se konečně stal ten správný, nemilosrdný mafián. Zlikvidoval všechny, které mohl. A i svoje přátele, když bývalé. Takže zase vy, kdo zničil sbírku obrazů za pár milionů dolarů? Neměl jsem to zrovna v plánu, ale nějak se to vyvrbilo. A jinak to je všechno? Potom zatím jsem se rychle vytratil. Nebyla to sranda, protože jsem to nakoupil, ale dokázal jsem to. Vzal jsem ženu a dceru a okamžitě jsme odjeli na venkov. Sam měl pravdu, jestli si dali práci najít Franka v Evropě, pomstit se mu skoro 5 let po tom, co zmizel, tak mě taky nenechají jen tak odejít, když jsem je zradil. A vy jste tedy ochoten všechno to, co jste mi teď řekl, vypovědět před soudem a svědčit proti všem těmto mužům? Kterým jsou mrtví? Myslíte, že potom pro vás bude situace ještě horší? Je to, co se chystáte udělat, tentokrát není zrada. To je velezrada. Pokud budou ty lidi ve vězení, nebo pokud možno v celách smrti, nebudou se mi moc pomstít líp, než když jsou na svobodě. Jsem ochotný proti nim svědčit, když mi zajistíte ochranu a po procesu novou identitu pro mě, moji ženu i dceru. Pokud se nám tohle podaří dokončit, bude to největší soudní proces, co tahle země zažila. Myslím, že vaše nabídka vypadá zajímavě. Nevím, jestli je morální pomáhat někomu jako vy, ale myslím, že výsledný efekt za to stojí. Myslím, že vám pomůžeme. Takže to dopadlo dobře. Pro Tommyho minimálně. 80 gangsterů ještě přežilo. Tak. Salieriho hitmeni vrazi dostali křeslo. Až do soudního procesu jsem seděl v cele a sepisoval svědectví proti lidem, se kterými jsem se 10 let přátelil a pracoval. Soudní proces byl gigantický a způsobil ohromný poprask v celý zemi. Salieri dostal do životí, některý zabijáci šli na elektrický křeslo. Nejnižší rozsudek byl 8 let pro ty nejmenší ryby. Po celou dobu procesu jsem byl uzavřený v malý cele na tajném místě a nesměl ke mně skoro nikdo. Tak Ralf asi dostal 8 let. Po celou tu dobu jsem neviděl ani Sáru, ani svou očičku. Ale nakonec se to vyplatilo. Norman zajistil, abych dostal novou identitu, přestěhovali jsme se na druhý konec Ameriky a já jsem dostal práci řidiče v jedné malé firmě. Prostě jsem začal úplně nový život. Vrátil se k tomu, čím začal. Jenom válka, ale nakonec jsme i tohle hořký období přečkali živí a zdraví. A žili šťastně až do smrti. A jo, pěkný barák aj. Tommy mu narostlo panděro a zešedivěl. Úplně jak Salieri vypadá. Pan Angelo? Prosím? Pozdravuje vás pan Salieri. Víte, svět se neřídí zákonama na papírech. Svět řídí lidi. Některý podle zákonu, jiný ne. Záleží na každém podělaném jednotlivci, jaký jeho svět bude, jaký si ho udělá. A taky musíte mít zatracený štěstí, aby vám z něj někdo jiný neudělal peklo. Zkrátka, není to tak jednoduchý, jak vám tvrdí ve škole. Rozhodně dobrý mít pevný zásady a držet se jich.
v manželství, v kriminále, ve válce. Prostě vždycky a všude. Já jsem to docela posral. Ale ani Paulí a Sam si moc nepomohli. Chtěli jsme mít lepší život, ale nakonec jsme skončili mnohem hůř než většina lidí. Víte, myslím, že důležitý je udržet ve věcech nějakou rovnováhu, nějakou míru. Jo, rovnováhu, to je lepší, to je to správné slovo. Protože ten, kdo chce příliš moc, může ztratit úplně všechno. A kdo chce za zvod života moc málo, nemusí dostat vůbec nic. Takže nakonec i Tommyho dostihla spravedlnost. Salieri se mu pomstil ze záhrobí. No, konec. A je to. Konec mafie! Konec mafie! Tyjo. Tyjo, já jsem nečekal, že to stihnu. Tak rychle. Mark Vašut odvedl pěknou práci. Petr Rychlý vůbec snad nejlepší. A všichni, ten český dubbing byl dobrý, prostě se povedl. No. A tak končí jedna z nejlepších a možná vůbec nejlepší česká hra. To současně, no, ne, už se začínají objevovat i další hry. Taky od tohohle, od Daniela Vávry. Kingdom Come, údajně má být hodně dobrá hra. Ale taky až po 10 letech po vydání Mafie, možná i víc. No, takže Mafia, tak já jsem ji teda nehrál hodně dlouho, ale přece jenom si to zachovalo si to, to svoje kouzlo. Jako samozřejmě ta grafika je lepší jako v současnosti v porovnání s Mafií, jako, ale na svoji dobu to bylo jako maximum, prakticky se dalo vytěžit z těch počítačů starých, takže musíte to hodnotit podle toho, té doby, kdy to vyšlo. A jinak se spíš zaměřovat na ty věci, jako je příběh a zpracování. Zpracování, byly tam jako různé chyby, glitche a tak, ale nebylo to nic, co by jako ničilo tu hru, nějak zásadně. Spíš tam byly to takové jako vtipné chyby a tak. A spíš se mi líbilo, že tam bylo hodně jako detailů. Hodně detailů, co se týče jako toho těch map a atmosférických prvků, jako prvků, které dokreslí atmosféru hry. A příběh se drží, ten se drží pořád. Ten snad vůbec nezestárnul, nebo co. Nebo já možná i to vnímám trochu jinak, protože přece jenom jsi to hrál a je tam trošku nostalgie. Jako nostalgie ovlivňuje moje hodnocení, ale Já bych řekl, že to, ten příběh se opravdu povedl. A je vidět, že když člověk, že i Češi dokážou vytvořit kvalitní příběh nebo film, když mají jako dostatek prostředků na to. Když mají dost velký rozpočet. Bylo by těžké jako to vytvořit ve filmové verzi. Jako všechny ty lokality a tak, ale přece v té hře to je jednodušší. Víc možností a tak. No, možná ten příběh já ji vnímám trochu jinak, než jsem ho vnímal před těma 15 lety. Vzhledem k tomu, že jsem se dostal do věku podobného, jako mají ty hlavní postavy ve hře. Takže to vnímám trošku jinak. Už vím, že vydlávání peněz není jednoduché a jakože udržet si tu životní, nějaké ty vysoké životní standardy, takže přece jenom ten člověk, jako začne člověk chápat, proč on asi začal teda dělat toho mafiána nakonec. Že přece jenom to asi má tako, to láká. Je to lákavé v určitých smyslech. Člověk má ten respekt, má peníze, nemusí se plahočit v nějaké nudné repetitivní práci každý den. Má trošku víc dobrodružství a tak. Slyším, co to tam říkali. No a odemkli se nové možnosti a extrémní jízda. Extrémní jízda, to je to, co teprve začne. To, co nás čeká příště. Jízda
nové možnosti jsou, že se můžu nastavit hustotu do dopravy, aby tam nebylo moc, tedy možná být maximum aut, jako normální množství nebo nic, aby mi to neovlivňovalo moji jízdu, jako moje možnosti jízdy. Hustota chodců, to samé, prostě zmizí nebo přibudou chodci a to samé i policie. Malé město, tohle už tam bylo dřív, to už bylo na té misi parníku, možnost si to zvolit. Auta máme otevřené, odemknuté prakticky všechny, které šly, které se daly sehnat. Že tady jsou nějaké ty speciální prototypy, které se otevřou až extrémní jízdy, a taky ještě můžu otevřít tam tím trikem v té malé Itálii, nebo tady v téhle části hry. To jsou ty dveře, které otevřu a všechno se přístupní, ale to možná ukážu až někdy příště. Tak, takže tohle je poslední možnost. Dodal jsem všechny mise, které šly, všechny mise, včetně misí Lukase Bertoneho, a teď už mi zbývá jenom extrémní jízda. Tu si nechám až na příště, protože to bude lehce obsáhlejší. A je to taky docela zajímavá věc. To bude takové trošku odlišnější pojetí toho města, takové nezvyklé prvky tam. Na příštím městem a takové nová nezvyklá auta, což rozhodně to stojí za vyzkoušení a případně za shlédnutí, takže si necháme na příště. Takže zatím díky za sledování a uvidíme se v extrémní jízdě. Takže zatím čau. Zabij všechny.